Já vás vítám u dalšího videjka ze hry World of Tanks. Máme tady další návštěvu naší vánoční vesničky, tedy naší východní enklávy, a pravděpodobně to bude jedna z posledních návštěv, protože dneska nás čeká konečně ten vánoční automat, na který jsme se tak dlouho připravovali, že ano? Ovšem, nezapomeneme i na nějaký další věci. Minule jsme společně otevřeli poslední velký krabičky, to znamená, získali jsme ještě další suroviny, za který budeme moct nakoupit další žetony, ale ještě nějaký další suroviny si dneska společně vyzvedneme. Takže jdeme na to. Když bychom se podívali na adventní kalendář, tak ten samozřejmě už dávno máme hotový, že ano? Takže tady prostě nic. Proto pojďme rovnou na východní enklávu a jdeme nejdříve teda na suroviny. Získáme nejdříve suroviny z naší vlastní vesničky, to znamená půjdeme sem a získáme opět vlastně 300 surovin od každého typu, s tím, že i ty předešlé dny jsem tak nějak jakoby jeden den vyzvedával, jeden den jsem na to zapomněl, takže, ale jo, získal jsem prostě další suroviny, občas jsem splnil nějaký denní mise, celkově těch surovin máme docela dost, takže budeme moct nějaký žetony na závěr ještě nakoupit. A abychom mohli opravdu co nejvíce žetonů, i když nevím, jestli nám to nějak ještě pomůže, tak navštívíme naše přátele. Navštívíme opět geniální pevnost Pavelkona, protože tam získáme dalších 50 surovin od každého typu, takže jsem s nima, jsem s dalšíma surovinama, že jo? Čím víc, tím líp. Už se vám to krásně sbírá, paráda, a půjdeme ještě za Galvornosem. Takže zpátky a Galvornosova nejútulnější pevnost. Dalších 50 surovin každého typu. Dohromady, že jo, je to 200 surovin, což nám rozhodně pomůže. Asi dneska nebudeme úplně konvertovat ty suroviny, prostě nakoupíme, že to není za to, co můžeme, protože samozřejmě sváteční operace ještě pár dní poběží. Zase já ne úplně všechny, nebudu úplně jako doma, takže nebudu moc každý den vyzvedávat suroviny, ale prostě už asi jako i kdybychom potom třeba ke konci sváteční operace nazbírali ještě nějaký suroviny na pár žetonů, tak to asi už jako nebude na video. Prostě dneska otevřeme, nebo teda no, vlastně použijeme všechny ty žetony a zjistíme, co ten automat vlastně ukrývá za odměny. Uvidíme, co nejvzácnějšího nám odtamtud padne. Tak, suroviny tady odsaď máme. To znamená, teďka půjdeme na mise, protože tam máme, že jo, výzvy. Ne ještě kočka, protože jak víte, tak tady ještě něco přeci jenom máme, co uděláme dneska, ale pojďme nejdříve na výzvy sváteční operace, protože právě tady mám dokončený úplně všechny. To znamená, získal jsem vlastně i tu medaili a opravdu je to krásně dokončený, podívejte se na to. Všechny mi se splněny, vyberte vozidlo, které si koupíte se slevou. To znamená, vybereme si ještě společně slevu na nějaký ten 9. týr a na nějaký 10. týr, plus tady máme další odměny. S tím, že tady právě bylo i maskování styl na mužce a na to se určitě podíváme. Potom speciální člen posádky a samozřejmě teda tady buďte odvážní, což je ta medaile. Takže to máme jako na památku, že ano. Tak, ale ty slevy, to je něco, co reálně můžeme použít, takže si dáme nějakou slevu na nějakou 9. S tím, že asi, tyjo, co si tam dáme? Asi trošku naruším tradici těch japonských TDček a dáme si slevy na EBR, 9. EBR. Protože kdo viděl první otevírání velkých krabiček, tak určitě víte, že mým novým cílem je získat 10. ebra. To znamená, že ano, i ta sleva na 10. týr bude právě sleva na 10. ebra 105. Takže takhle. A tím vlastně tady výzvy máme kompletně dokončený a všechno, co jsme tady měli s tím spojený. Maskování teda si ještě ukážeme. Když půjdeme na úkoly, jo, tady to je, že jo, dávno splněný, to už máme delší dobu. Siegfriedova kočka, tady můžeme ještě něco otevřít právě za suroviny a to uděláme ještě předtím, než půjdeme na ten automat. To znamená, kupte pamlsky pro získání přízně kočky. Získáme 6x nápis mňau mňau. Jo, to se bude skvěle doplňovat s těma nápisama haf haf, který máme od Čafího, že ano. Takže jdeme na to, plus teda akce. Host udělá něco s předmětem, který jsme mu přinesli. Tak co přineseme kočce? Pamlsky, tak co by kočka mohla udělat s pamlskem? Zjistíme to, že ano. No jasně, podívejte se na to a už krmíme kočku, což je naprosto správně samozřejmě. O, to je super tohleto. Tak a za dalších 200 antarů můžeme koupit myšku na klíček pro zabavení kočky. Získáme za to obtisk perfektní dárek. Jasně, jasně, chápu, kam tím narážej. O, to je myšlení takhle, to je super. To je hodně dobrý tohleto. No jo, no, tak jako není myška jako myška, že? Ale jo, i tahle myška zajímá tu kočku.
Přesně jenom, a tak tohle je luxusní, tohle je skvělý, opravdu. To se mi moc líbí. Ještě jak se rozlíží okolo ta kočka. A na závěr za 300 sideritu kupte retro robotický čistič k projížďkám. Získáme za to maskování styl krabice pro kočky. Což vypadá hodně dobře. A teda jako šíleně to hlavně vypadá. Jo, to je jako ten, to je jako robotický vysavač prostě. Tak jo, tak kupujeme za 300 sideritu. No, jo, tak to je taky možnost asi. To je super tohle sto, to je skvěle udělaný, tyjo. Jo, prostě, sváteční operace je vždycky naprosto geniální. Ale naprosto. Tak jo, takže kočka se takhle krásně může vozit na tom vysavači. A tím jsme teda splnili všechny úkoly od Siegfriedovy kočky. Tady jsme získali nový 2D styl a to je krabice pro kočky. Tím máme vlastně tyhle ty tři věci nahoře úplně hotový. Ústředí to vlastně máme taky vyřízený už dávno, takže ještě stavíme za Čafím, protože tady máme nějaký ty dárečky, nějaký ty nápisy hav hav, jeden ten nápis, k tomu si dáme ještě, no, záloha na volné zkušenosti a zkušenosti posádky, to se hodí, to vidím radši než ten nápis, další taková záloha, dobře, dál tam máme opět nápis hav hav, pokračujeme ještě, mise na 5 násobek zkušeností, to je paráda, a teď ty menší odměny, a tam máme teda místo v garáži, to je dobrá odměna, rozhodně. Hasičák, řekl bych malej, pak tam máme ozdobičku novou, super! K tomu ještě malý hasičák, tak tam to byl velký hasičák asi, že jo? A k tomu ještě 10 000 kreditů, tak jo, tak nějaký ty menší odměny hodí se. Můžeme se teda pojat na tu novou ozdobičku určitě, asi to nebude tak dobrý jako ty ozdobičky z velkých krabiček, ale i tak, mrkneme se. To je zrovna špička na stromek, jo, a to máme teda tady, hodiny mnoha tváří, ozdoby neovlivní, jo jasně, jasně, i rozbité hodiny ukazují dvakrát denně správný čas. Jo no, ty ale já je tam asi dám, podívejte se na to. Ty hodiny budou odpočítávat poslední vlastně, no poslední hodiny do konce tohoto roku, že ano. Takže jo, tak to se tam takhle necháme. A v tom případě můžeme teďka asi jít zpátky ještě na mise, protože podíváme se teda na ty maskování. Takže za prvé to bude maskování tady za ty výzvy. A tady jsme splnili všechny ty výzvy. A to máme tedy tady maskování na mužce. Podívejte se na to, rovnou vám to ukážu takhle na té KV5, kterou mám připravenou v garáži. To maskování, no. Oni ty vánoční maskování nebývají nikdy, kdo ví co, na World of Tanks, ale co je hustý, jsou ty značky na děle, co vypadají jako nějaký lízátko, nebo jako terče spíš teda. Jo, to jsem myslel, že to je lízátko, oni to jsou terče. Takže ty terčíky, co máme na děle, to vypadá hustě. Celkově to maskování, no není to žádný zázrak, co vám tady k tomu napsali, takže historická reference. Ne, nemůžu se na to dívat, co je to za postoj? Poslouchej a uč se, kamaráde, zbraň by měla být prodloužením tvé ruky. Natáhni ji celou, zbytek těla natoč do strany a trochu se zakloň, abys udržel rovnováhu. Nechceš, aby tě druhá ruka vyvedla z rovnováhy, takže se ujisti, že ti jen tak nevisí u boku. Drž si ji na hrudi, dej si ji do kapsy, je mi to jedno, teď k nohám. Měl by být od sebe na šířku ramen a levá by měla být o něco více zatížená než pravá. Hlavu drž rovně a dívej se přímo na cíl. Už víš, že mužka, zadní hledi a cíl by měly být srovnány do jedné přímky. Ale prozradím ti jedno malé tajemství. Používej oko, které odpovídá ruce držící zbraň. Není zač. Dobře. Tak... Naštěstí na World of Tanks je to trošku jednodušší, když chceme něco trefit, že ano. Ale jo, jako proč ne, takový zajímavý maskování. Nebude to určitě moje oblíbený, ale třeba někomu se líbí určitě, takže tak. Věřím, že ho některý budou používat. Tak a podíváme se ještě na maskování od kočky, to asi taky nebude úplně jako žádný zázrak jako na pohled, ale mám takový pocit, že to bude vypadat dost vtipně, takže jdeme na to. Krabice pro kočky. No, podívejte se na to, jasně, jasně. No jo, no. Krabice a k tomu kočky, tak to vždycky jde krásně k sobě, že ano. Zvlášť když kočky začnou zjišťovat, co se v těch krabicích ukrývá, anebo prostě se snaží do nich nadspat. Každopádně i v tomto případě to má speciální znaky na děle, tentokrát teda myšky natahovací, ne jako tam ten mouse, ale prostě opravdu myšku natahovací, což je taky hustý. Maskování nevypadá vůbec špatně, samozřejmě je to prostě vánoční maskování, je takový trošku šílený, takže
Nevím, zase jako nějak často, že bych ho používal, to asi určitě ne. Zase to maskování, který třeba na nějakém tanku někde použiju. Napadá mě třeba takovýhle maskování, že by mohlo být dobrý na Hellcatu, tam by to asi mohlo být dobrý. A historická reference, krabice, další krabice a další krabice. Jsem v nebi, mňau, budu s nimi šustit celou noc. Vidím, že jste připevnili vánoční stromek k podlaze. Ne, to nepomůže, ale pořád mě milujete, že jo? Já vím, že mě milujete. Jo, jo, tak o tomhle bych mohl vyprávět, protože taky máme doma kočky a jo, taky si všimli našeho vánočního stromečku a vlastně i krabic, když jsme rozbalovali dárky. Takže tak, no jako, tady můžu jenom souhlasit s tímhle s tím popisem. No a tím bychom měli tady opravdu všechno hotový na východní enklávě, takže pojďme na ten automat. Konečně, tolik dílů jsem tak nějak o něm mluvil, tolik dílů jsme se na něj připravovali, že ano. Takže nakoupíme ještě nějaké ty žetonky a podíváme se, s kolika žetonkama teda půjdeme na automat. Takže dva koupíme za jantar, to znamená takhle, potom za smaragd koupíme jeden, za křišťál to bude další jeden a ještě teda za siderit, tam to bude taky jeden žetonek. To znamená, že celkově půjdeme na automat se 73 žetony. To je extrém. Uvidíme, jak rychle nám to půjde. Kdybychom ještě konvertovali suroviny, mohli bychom mít další žetonek, ale jak jsem říkal, protože sváteční operace ještě nekončí, nějaký suroviny ještě získám, ne asi ale moc, takže jakoby už nebude video z toho, že použijeme jeden, dva žetonky do automatu, to asi ne. Ale pojďme teda teďka na ty žetonky, které máme. Takže konečně, konečně jdeme na to. 73 žetonů. Nevím, co z toho může padnout. Nikde jsem neviděl nějakou tabulku toho, co padá, jaký jsou šance. Takže bude to pro mě maximální překvapení a uvidíme, co nejvzácnějšího nám padne. Takže mačkáme to velké červené tlačítko a máme tam, co tam bude? Je tam 15 000 kreditů. Dobře, to není příliš mnoho opravdu. A navíc ta animace není tak hustá jako minulý rok. No dobře, pokračujeme. Opět stiskneme velké červené tlačítko. Tentokrát tam máme dvakrát velká lékárnička. Minule tam mohl padnout devítkový tank, který už já dneska mám v garáži, ale i tak jako jo. Jedeme dál, opět to stisknem. Je to směrnice, bojový kurz, na rychlejší otáčení vozidla. Počkat, to je jako vážně tohleto? Ty žetonky není až tak jako lehký získat, ale dobře, jedeme dál. Bo jako je lehký získat, ale ne v nějakém větším počtu. Zkušení hasiči, směrnice. Počkat, to fakt z toho padají takovýhle věci? Já jsem úplně čekal něco epického, že já nevím, třeba prostě může z toho padnout, nevím, 10 záloh, nebo něco takového hustýho. Jo, tohle to už je lepší. 500 volných zkušeností je dobrá odměna, se kterou jsem maximálně spokojený. Za mě, palec nahoru a jedeme dál. Co tam ještě bude? Souprava pro zvýšení odolnosti, to znamená experimentální vybavení. A podle toho, jak je to zabarvený okolo, bych řekl, že je to nějaká větší odměna. Jenomže bohužel já to experimentální vybavení prostě nepoužívám. Znova to stisknem. Třeba tam bude něco, co mi opravdu udělá velkou radost ještě. Třeba já jsem čekal nějaký maskování, ne? Třeba, nebo možnosti by padlo třeba pár goldíků, i když, no, bylo by to překvapení. Velká sada nářadí, dobře, bude se hodit. Ušetří mi to aspoň pár kreditů, proč ne? Jedeme dál. Velká sada nářadí. Tak když nic jiného, tak ta animace pořád je celkem pěkná. Není tak hustá jako minule, ale furt je docela pěkná. Tak, dál tam máme automatický hasicí přístroj, takže dvakrát velký hasičák, hodí se, určitě se hodí. Je to takový, že prostě nám to ušetří pár kreditů, jo, není to nic extra, ale dejme tomu. Velká lékárnička dvakrát, dobře, pokračujeme. Co tam ještě bude? Dál tam máme velká sada nářadí. Jo, tak aspoň, že z toho padají ty velký spotřební doplňky a ne to, co padalo u Chaffyho, že jako malý hasičák a nápisy Havav. 15 000 kreditů. Dobře, hodí se. Je to lepší než nic. I tady bych asi docela uvítal nějakou statistiku toho, kdyby nám to sepisovalo, co přesně nám z toho napadlo, protože je to docela dost. Směrnice optická kalibrace, to znamená směrnice na dohled, hodí se. Jsou to věci, které se hodí, spousty z toho využiju třeba u další klanové kampaně. Velká sada nářadí, určitě. Další věc, kterou využiju, že jo, u další klanové kampaně, kde prostě se používají ty velký spotřebáky, směrnice a tak dále. Na normální bitvě asi úplně ne. Směrnice zkušení hasiči. Dobře, pokračujeme. I když to jsem asi ještě snad nikdy nepoužil, směrnici na hašení. Dál tam máme velkou lékárničku jednu. Dobře, jedeme, jedeme. A máme tam velkou odměnu, souprava pro zvýšení odolnosti, takže opět vlastně experimentální vybavení.
Já doufám aspoň nějaký klasický vybavení nebo něco takového, jo? Dál tam je vyleštěná čočka, to znamená směrnice na lepší přesnost, pokud se nepletu. Pokračujem. A máme tam stání v garáži, tak jo, to potěší určitě. Jakáže je aktuální cena stání v garáži? Můžeme se na to podívat vlastně, já si teďka nejsem vůbec jistý, protože to víte, já už jsem jakoby veterán na World of Tanks, já si pamatuju doby, kdy stání v garáži bylo jenom za goldy. 250 000 kreditů je stání v garáži, takže to pořád je dost pěkný, když nám to padne z toho automatu, jo? To je dost dobrá odměna, tak dobře, tak zpátky ale k automatu a jedeme dál. Opět velké červené tlačítko. A je tam... Dvakrát velká sada nářadí. Pokračujeme. To není nic úchvatného. Nějaký maskování speciální nebude. Třikrát demontážní sada. Přesně toho jsem se bál, že z toho budou padat demontážní sady. A ona mi tam fakt padne. To je jako vážně. Dál tam máme zálohu na kredity. Hodí se. Rozhodně se hodí. Takže dobrý. Pokračujeme. Další žetonek tam zapadl a máme tam velkou lékárničku jednu. Jo, ušetří mi to nějaký kredity zase, jo. Není to nic extra, ale tak hodí se. Dál tam máme uspořádaná bedna s municí, to znamená směrnice na rychlejší nabíjení. Tohle je super, protože ty používám nejčastěji, takže paráda. To se hodí, to se rozhodně hodí. To vidím moc rád. Ty směrnice potěšej, jo. Směrnice zase vyleštěná čočka, to znamená asi na přesnost. Pokračujeme. To mi úplně zboříme ten automat. S takovýma žetonama, s tím, kolik jich máme, že jo. Organizer granátů, to znamená směrnice na bezpečnější bednu s municí, že ano. Pokračujeme dál na zálohu na další zkušenosti za bitvu. To se hodí. Jedeme dál. A další žetonek nám získává další velkou sadu nářadí. Pokračujeme. Tak za další žetonek získáváme rovnou 30 000 kreditů. No tak není to tak dobrý, jak když nám padne místo v garáži, ale i tak to potěší. Krásných 30 000 a my pokračujeme na další žetonek. Třikrát demontážní sada. Tyjo, víte co? Tak jak jsem chválil spousty jiných věcí v rámci tyhle sváteční operace, tak tohle to není zrovna kdo ví, jaký zázrak. Takových možností, co vám může napadat, stolik toho je ve World of Tanks. Vybavení, prostě X, vylepšeného vybavení, klasického vybavení, všechno možný. A nejlepší, co vám tady padne, je to experimentální, no to snad ne. A teď mi mimochodem jedno z nich padlo, systém řízení palby. No, jedeme dál, no. Tohle je trošku zklamání. Mohly by tam být emblémy speciální, maskování speciální, něco. A když stání v garáži je dobrý, to je zrovna originální, to beru. Palec nahoru. Pokračujeme dál. No třeba nějaký jackpot v podobě opravdu, já nevím, 500 000 kreditů, jo, prostě, že by tam byl nějaký jackpot nebo takovýho, to by bylo taky hustý. Máme tam dalších 15 000 kreditů, bereme to a jedeme dál. Tohle mohlo být udělaný rozhodně o tolik líp. Tak, směrnice údržba před bitvou, to bude asi na ochranu modulů, řekl bych. Jako celkově všech. Mám takový dojem. Pokračujeme na dvakrát velkou sadu nářadí, hodí se a jedeme dál. Další žetonek, pomalu se dostáváme do poloviny, myslím. Velká sada nářadí další, dobře. Pokračujeme, šup, další žetonek tam ze strany, asi se dává někde, jak to tak vidím. Zmáčkem červený tlačítko a je tam automatický hasicí přístroj. Berem a jedeme dál. Tak, další žetonek, velká sada nářadí. Nebo mohli třeba udělat z toho ještě další věc, jako u spousty těch výzev a všeho, co bylo v rámci sváteční operace, jak se vždycky měli jako nějaký prostě, že třeba když jste to udělali tolikrát a tolikrát, třeba to vyzvedávání surovin, tak se dostane nějakou větší odměnu. To mohlo být tady taky, tyjo, že třeba když použijete 50 žetonů, tak dostanete nějakou specialitku. Mohlo to tam být, proč to tam není? Tak máme tady 15 000 kreditů. Hodí se, ale jedeme dál. Vezměte si, celá sváteční operace, tak spousty těch věcí tady se točí vlastně kolem toho, že získáváte tyhle ty žetonky, za ty výzvy jsou žetonky, za ty suroviny se dají koupit žetonky, suroviny vám padají z velkých krabiček a tak dále, a tak dále. Ve výsledku ten automat je docela slabý. Máme tam velkou lékárničku, pokračujeme. Co na to říct, asi mám štěstí, že mi padlo to experimentální vybavení, ale kdybych ho aspoň používal, že jo, pro mě to je na nic. Tak, dalších 30 000 kreditů, to se hodí, jedeme dál. Další žetonek a je tam směrnice izolace výfuku, řekl bych, že je to maskování i za pohybu. Směrnice na maskování za pohybu, myslím, ale nejsem si úplně jistý. Dál tam máme vysoká brožura pro švédské posádky. Ano,
proč nám doteď nepadla ani jedna výcviková brožura. To není kdo ví co extra epického, to je pár zkušeností pro ty posádky. Ale potěší to, a je to vlastně něco jiného. Proč nám po 40 žetonech padla první? To je šílený! Co to je za automat? To snad ne! Dál tam máme zálohu na kredity za bitvu, to se hodí, to jako jo, to cením, to se hodí. Pokračujeme! Dál tam máme dvakrát velkou sadu nářadí, hodí se určitě zase, jo, jako pár kreditů mi to ušetří. Takže to beru a dál tam máme 15 000 kreditů. To je takový prostě, já nevím, no, 15 000 kreditů, ono to potěší, jo, ale když si pak vezmete, jaká byla cena toho žetonku. Tak, máme tady směrnici povinnost na prvním místě, to je mám dejem směrnice pro vlastně to, že když mám, počkej, jak to je, když mám zničený vozidlo, tak ten váš radista ještě chvilku hlásí pozice nepřátel. Mám takový dojem, že to je něco takovýho. Tak, výcviková brožura pro francouzské posádky, aspoň něco, zase trošku zajímavější, takže brožury tam asi můžou napadat všechny možný, ale nevím, no, jako mně přijde, že prostě ta pravděpodobnost je příliš malá na to. 15 000 kreditů, dobrá tedy, jedeme dál. Dál tam máme 500 volných zkušeností, to je taky super, to je mimochodem opravdu originální odměna, proč padá tak málo, je otázka moje, jako jo? Ale dobrý, volné zkušenosti se hodí a 500 je slušný jako číslo, to není asi tak málo, to jako nemáte za jednu bitvu, jako třeba u těch kreditů, kde za jednu bitvu máte třeba, když hrajete s právým tankem, s prémiovým účem i 10x tolik, tak jako případ volných zkušeností tak rychle nejde. Směrnice zkušený hasiči, tak tam je jasný, že na co je tahle směrnice. Pokračujeme na posledních pár žetonků a máme tam 30 000 kreditů, hodí se a házíme další žetonek. Dál tam máme 3x demontážní sadu. Je to asi zajímavá odměna, ale kdybych jich neměl tolik. Tak, další žetonek a záloha na zkušenosti za bitvu. Hodí se, pokračujeme. Tak co dál v tomhle automatu ještě je? Další záloha na zkušenosti za bitvu. Super. Pokračujeme, další žetonek, další odměna. 2x automatický hasicí přístroj. Padne nám ještě větší odměna, i když teda v tomto případě větší odměna je prostě experimentální vybavení, jako jo. Máme tam dalších 30 000 kreditů, to potěší, jako aspoň trochu to potěší, že jo. Pokračujeme, posledních 15 žetonů a máme tam automatický hasicí přístroj. Jako ty velký spotřební doplňky se hodí určitě, jo, to se hodí. Všechno to jsou věci, které vám prostě ušetří pár kreditů, ale ve výsledku to potěší. Hele, máme tam velkou odměnu, experimentální vybavení, systém řízení palby první úrovně. Nevyužívám to bohužel, no, pro mě to prostě není tyhle ty věci. Mám tam 3x demontážní sadu, jo, za další žetonek. Dobře, jedeme dál, posledních pár žetonků. Automat za mě teda trošku zklamání, jako jo. Hele, další velká odměna, další systém řízení palby. Velká odměna a má to pro mě menší hodnotu než ty kredity. To je smutný. To je opravdu smutný. Další je to nějak výcviková brožura pro polský čany posádky. Tohle mě rozhodně potěší o dost víc. Tohle je super. Stejně tak jako o dost víc by mě potěšilo, kdyby nám se padly nějaké volné zkušenosti a to teďka se nestane, protože teďka tam máme 3x demontážní sadu. Pokračujeme. Tak, dál v automatu máme velkou sadu nářadí. Dobře. Pokračujeme. Mně se líbí, jak to vždycky cinkne, když prostě tam přibydou kredity, tak ještě předtím, než nám to ukážou, tak jenom slyšíme takový tichý cinknutí, jak se nám to prostě připíše na účet ty kredity. Trošku to kazí to překvapení, ale nevadí, no jako stejně, asi jako asi 15 000 nebo 30 000 kreditů není něco, co by vás jako vyloženě prostě vystřelilo ze židla, že úplně, ou, to je epický, ale potěší to. Tak, směrnice bojový kurz, to znamená na otáčení zase vozidla rychlejšího, směrnice vlastně na profíka. Pokračujeme opět stejná směrnice, bojový kurz. No jedeme dál, další žetonek, ještě jich pár máme. Pár posledních. Dál tam máme velkou lékárničku. Dobře. Tak stiskeme opět to velké, velké červené tlačítko. My ho můžeme načkat furt. Jo, počkej, to může přeskakovat, to nechceme, to nechceme. Velká sada nařadí, pokračujeme. Další velká sada nařadí. Dobře. Poslední dva tam budeme mít. Máme tam 2x velkou sadu nářadí. Jo, tohle se hodí, jako ve výsledku to je dobrý. Že by kredity, tak jako zavěštíme si trochu. 15 000 kreditů a poslední žetonek. Co tam máme na poslední žetonek?
Výcviková brožura pro sovětský posádky. Tak jo? Dál už to ani mačkat nemůžeme, ani hrát se s tím tlačítkem červeným, to snad ne. Takže tohle byl celý ten vánoční automat. Je to trochu zklamání, na druhou stranu ty odměny se určitě hodí, jako jo, ve výsledku, když to projedeme, tak tam určitě ho něco bylo, no, nějaký ty... No, jako, jo, něco jsme tím nazbírali, no, takže, jako asi dobrý, není to nic extra super, ale dobře tedy. No a tím máme vlastně všechno v naší vánoční vesničce hotový. Všechny úkoly, všechny možné maskování, co se získat, krabičky pootevíraný a všechno tak nějak hotový. No jo, no. Musím říct, že celkově ta sváteční operace je skvělá. A vždycky, každý rok si to moc užívám na World of Tanks tohleto. Myslím si, že je málo která hra se může nějakýma svýma těma vánočníma akcema rovnat právě World of Tanks. Tohle to je jedna z věcí, ve který World of Tanks rozhodně vyniká. A můžeme, že jo, každý na World of Tanks najít hromady různých chyb, stěžovat si na různé věci, stěžovat si na matchmakingy, arteny, tanky a tak dále, některý. Ale jsou věci, které prostě ve World of Tanks se vždycky povedou. A rozhodně právě sváteční operace je jedna z těch věcí. Druhá je soundtrack mimochodem, ten je vždycky skvělej. No jo, a ode mě to dneska bude z tohoto videa všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ty lajky, udělá mi to velikou radost a pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Velké díky všem členům, obzvláště našim sponzorům, děkuji za vaši pravidelnou podporu a velký lajky pro vás. Napište mi nějaký superový komentáře, já si jako vždycky pročtu a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího videa. Do té doby se zatím mějte a zatím čau!